Ethan Carter I didn't know, but he knew who I was. When the police won't help you and the priests don't believe you, you call on Paul Prospero. You call on me. If you're a kid like Ethan, you're right, plenty do. Ethan's letter started out just like any other fan mail, but soon there were mentions of things no little boy should know about. There are places that exist that very few people can see. Ethan could have drawn a map. I hadn't entered Red Creek Valley yet, but already I could feel its darkness reaching out for me. Finding Ethan Carter wasn't going to be as easy as knocking on his door. I was too late for that. To find Ethan, I had to figure out what this place was trying to hide from me. No, tak já vás zdravím všechny u dalšího videa. Doufejme, že se nám tady z toho počítač otec nezroutí, protože musím říct, že tato hra už je asi to nejlepší, co kdy na něm poběží. Grafika naprosto úchvatná, úžasná a samozřejmě tomu odpovídá i nároky. Moje grafická karta pojede asi na plný koule, ale co už, pustíme se do toho a když takto při těch 10 FPSkách nějak docvakáme do konce. Plný detaily máme, Full HD taky, čeština je přítomna, pustíme se do toho. Kdo chce, no, kdo by potřeboval sbírá achievementy, tak běžte tamhle rovně za světlem a hnedka jeden dostanete. Je to trošku zábavný. No, už jsem zažil lepší přivítání. Jeden by si tady řekl skoro, že... Další post. Jeden by si tady skoro řekl, že mě tady někdo nerad vidí. Teď už začínám mít opravdu trochu divný pocit. Se nám začíná rýsovat nějaká pěkná krajina pokrytá lebkama. No, kdo hru The Vanishing of Ethan Carter nezná a má rád, nebo líbila se mu drahá Esther, tak ať určitě neváha a video vypne a jde si hru koupit. Myslím si, že dokonce ještě teďka jsou nějaký slevy na Steamu. Ale ty jsou tak nějak průběžně, takže můžete chytit nějakou sníženou sumu. Komu se drahá Esther nelíbila, asi nebude mít rád ani tuhletu hru. Je pravda, že je to takový trošku interaktivnější provedení. Ale přesto skákat tady nejde, střílet tu taky nikoho nebudem. No, zatímco ostatní se budou snažit zabít nás. Wow.
Míza. Děda má rád mízu, chápu. Ethan, I told you, you can't be here. But Gramp, I wrote something for you. That's real nice. Thank you. Just leave it. I'll read it later. No. Myslím, že dědeček byl pěkný mízoholik. Co pak to tu máme? Co píšou v novinách? Požár Vandergriffovi. To je rodinka. No, kdo chce, tak si zastaví když tak video. My co čteme rychle, to už máme, že jo? Tak jo. Další zvláštní věc, jakožto detektiv, nebo tak, jak jsem to aspoň pochopil, je hlavní postava. Případně spisovatel detektiv, taková ta oblíbená kombinace povolání. Očividně dorazil do města pěšmo, no to asi jinak moc nejde, Pendolino by mu tady asi neprojelo. Most je uzavřen. Ale řekněte sami, ta grafika, to je prostě pecka. Red Creek Valley seemed like a quiet, ordinary place. I've learned two things in my life. No place is truly quiet, and nowhere is really ordinary. Ethan warned me about that. Warned me not to be fooled by what I saw here. He didn't need to worry. I'd worked dozens of cases, hundreds. This would be my last one. Poslední případ a člověk, aby cestoval pěšky. Jo, to, co slyšíte asi v pozadí, když mluvím, tak to je moje grafická karta, respektive větrák na ní. Mám kliku. Zajezdíme si s mašinkou, ale teda přes ten most bych asi nejezdil. Jo, no. To je jak na Landeku, tam jim to asi taky stejně tak funguje. Skrz, kde je to město?
Je to ještě daleko. Autobus mě vyhodil ve vedlejší vesnici a... Přeřezaná pouť, rozvázané, svázané. Žádná krev. Lano. No, tady je krve dost. To je, to jsou... Nohy? Gross. Oh. Já myslím, že jsem tady špatně, já si půjdu zase domů na shledanou. Ona mě to tam nepustí, do toho, přes ten tunel. Yeah. Ježiši Kriste, tady je zbytek od těch nohou. Ještě ne. No a tamhle to musí být ten Red Creek asi. Kdybych to přeplaval. A, klika. No máme kliku. O, je celá od krve. Musí zaplavat. Cože? Neviditelná stěna? A to se mi stává pořád, tohleto. Na to musím říct, že v drahý Ester teda tohle měli vychytaný aspoň líp. Sice... Bylo to takový trošku halucinoidní, ale... Mohli jste do té vody vlíst klidně. Působilo to líp, než se najednou zaseknete na břehu. Dotknout se. Já nechci šát na mrtvoly. Bude o tom celá tato hra? Leda byla ve spěchu na kanistr. Vagón. No to vím, kde je. To už jsem někde viděl. Šut, a zase od krve, tady bude... On si to vzal? A chci odsaď pryč. Je to nevěstí nic dobrýho. No, jo.
ta krasavsa funguje. Tak schválně, jestli se ten most zřítí. No, tak nakonec to nevypadá tak špatně. Ještě z toho bude Train Simulator. Tohle bude takový ten typ tý malebný hry, kde vám to nedovolí ublížit, nedej Bůh, aby náhodou jste narazili do něčeho v brdě. Asi tak. Já jsem to nevypnul. Co? Říkal někdo něco? Už nějakou dobu nic nejelo. Ten tam pasnul prdel na hrnec. V téhle hře mě nepřestávají fascinovat ty stromy. Jsou nádherný. Ty nohy mu taky mám nějak vrátit, nebo? Musím zase šáhnout na mrtvou. O. Ještě oči. Duchové lesa. Dědo, tohle mi nedělejte. Bude asi ten kluk, který ho máme najít. Podle mě místa bych typoval, že tohle bude ten, který tam přišel o ty nohy. No tady to má docela obráceně. Měl ještě tamhle jeden vodotrysk, nebo co to je. Pořadí označit. Jakože sled událostí. Tady už dědula má šutr. A ten bouchač má furt všechny nohy. Řekněme, že tady ho poutá k zemi. Měl ránu na hlavě, což by znamenalo, že asi ten děda ho bacil tím šutrem. Ten ho tam poutá. Děda si bere šutr.
Tady bude vysvětlit, jak se jezdí s lokomotivou. Načež ten to nepochopil a nemohl to přenést přes srdce, tak si šel lehnout na koleje. A tady dědeček má tu kliku z té lokomotivy. Výjev. Listen to me. We can destroy it. I know how. You can't destroy it, Ethan. You can't destroy time. And that's what he is. He is forever. Gale, honey, I wish there was another way. Travis, tell me where Ethan is, now. I'm giving the sleeper what he wants, what all of us want. Look, old man, you need to go home. That's brutal. Ethan, run, goddammit! Go! Get out of here! Travis, close your eyes. Myslel jsem, že tomu klukovi mám pomoc, ale pomoc jako pomoc, ne? Pomoc vraždit. Ty kam letíš? A někam dolů. Grandpa? Stay away! Ethan. I'm sick too. I can feel the sleeper in my head. Then fight it! I have to destroy the room! Corvus, I'm sorry. Ethan. Oh no! I can't let you do that. Whatever had turned Ethan's family against him, the grandfather was trying to resist. Age helps against those things that feed on hate. Not because of wisdom or experience. Because the old are tired. Their hate is less useful. No, tak jsme si vyřešili první vraždu, zároveň tam ty pastičky, no a já myslím, že pro první seznámení s touhletou detektivní adventurou by to asi stačilo. Takže díky za sledování, pokud se líbilo, tak bude určitě následovat další video, nevím, jestli stihnu před, nebo během, nebo až po Velikonocích. Takže mějte se pěkně a u dalšího videa.